Čaute lidi, vítejte u mého druhého videa z Tankopedie. Jmenuji se Rex 258 a v dnešním díle se podíváme do francouzské linie středních tanků 8. týru. Tak, a spíš lehkých tanků. Názvu poznáte, jedná se o tank AMX 1390 a když si tedy dám výzkum, tak vidíte, že je to francouzská linie, 8. týr lehkých tanků, zakončená strojem Bček 25 tun. Tak, přejdeme k samotnému tanku. Takže když si tady dám vyzkoumat, tak vidím. Začnu samozřejmě dělám jako obvykle, aby mi nebylo. OK, z začátku tady máte dvě děla. Tady tohle první, to máte z tanku AMX 1375. A když si tenhle stroj koupíte, tak tady byste měli mít vyzkoumáno plus minus všechny tyhle motory, tyhle pásy klasický, rádíko a věž. Věž tady máte jistotně. A tohle dělo. Pokud už nemáte tohle z nějakého jiného tanku. Dobrá. Co se týče tohle děla, když se tam podíváte na tu průbojnost plus ten damage, na středák hodně dobrý, jako 200 pade penetrace plus minus, 200 pade damage, okolo 300, dáte s tím těch 200 pade, to dáte skoro vždy. Jako není to špatný, ale máte strašnou výhodu, že jste Francouz a máte zásobník na 6 ran. Jestli tady vidíte někdo ty nábojíčky, já se tady tak budu snažit nějak přiblížit, jestli se mi to nějak povede. Takže máte zásobník a asi chápete, k čemu tenhle stroj bude představovat, když máte zásobník. No nic, potom se k tomu vrátím. Věž, tak tady asi není co řešit, protože pancíř máte skoro nulovej, tam vás projedou úplně všude. Rychlost otáčení taky slušná, dohled 400 metrů jste středák, teda ježiši, lightna, takže to jde. A dobrý. Když si tady dám to rádio, tak to je asi už jistý, že na 8. týru musíte mít 10 rádio, já si myslím, že i tady, no, i tady je dokonce, i tady, jo. I tady? Ne, tak tady je 5. Jo, dobrý. No a hodně s tím naspotíte, že jo, tak prostě jste light tank, takže vyspotit musíte, jste takový rychlej spotter, který hodně pěkně zabolí, nebo zakouše, nebo tam nějak to názvem. A co se týče těch motorů, vy máte celkem dobrou halus, že už toto všechno musíte mít odemklý, jestli jste teda projeli tímhle. Asi nějak jinak nejde to projet, jo. Takže má to odemklý. Ten motor stojí plus minus do 18 000, ne, 12 000 expů. Mně se zdá, že stal 8, já teď nevím. Tak teď nevím, a to je jedno. A pásy. K tomuhle se chci právě dostat. Vy když si tenhle tank koupíte, tak je strašná výhoda, že vy si nemusíte, jak u některých ostatních tanků, zkoumat prvé pásy, abyste tam mohli nasadit dělo, motor a podobně. Tenhle tank to prostě unese, jo. Takže já jsem si první vyzkoumal, co to bylo, tyjo, počkat, jo, dělo jsem si vyzkoumal, potom jsem si udělal motor, tohle už jsem samozřejmě měl všechno, že jo, tak a potom ty pásy, jo. Takže úplně se nebojte, klidně si to tak udělejte. Tak klidně si to tak teda udělejte. Pardon, bude tam malý výstřih, protože nějaká malá nedorozuměníčko, no nic neřešte, jdem dál. Už ani nevím, kde jsem skončil, no prostě je takhle, no. Jinak to dám říct. Co se týče samotného tanku, přejdu tedy do garáže a chci mluvit trošku o pancíři. Když se podíváte na ten tank, máte celkem hodně naklopený pancíř na Francouze, celkem slušně naklopený, ale nepočítejte, že s tím něco odrazíte, jo. Jako vůbec v žádném případě se nějak nehněte, netlačte dopředu, protože vážně vůbec nic neodrazíte, maximálně si dáte damage 2 a jdete KO, jo. Takže vás úplně v pohodě všude prostřelí, nějak si jim nepočítejte, že se naluhujete, ale neříkám, můžete mít dobré haluře jako já. Jsem třeba odrazil 75 s tímhle jakože s 6kovým týrem, jo, ještě s menším pancířem, takže neříkám, že to nejde, ale jde to fakt hodně těžko. Dobře. Co se týče tady elevace nebo sklopení děla, nebo jak já tomu říkám, ta je úplně nulová. Nějaký ty stupinky tam jsou, ale vážně věřte, s tímhle to dělo vůbec nesklopíte.
Vy totiž na rozdíl od jiných tanků máte to dělo úplně v té věži, jo. Prostě, že vy sklápíte i celou věž a když to chcete zvyhnout, tak taky celou věž, jo. Takže v žádném případě si musíte nějak hezky najet, nebo prostě pokud je nepřítel na kopci, tak to se nemáte skoro šanci. Takže tak no, co se týče, kde to má motor, to je celkem důležitá část, tak je to tady v tom předku, to je strašná nevýhoda, když vás tam prostě sejmou, tak vám dají většinou motor a vy buď nemůžete pokračovat, protože pokud nemáte opravách, tak bez toho motoru to už nemá ani smysl hrát, to jedete 20 a to se fakt rádi, že to utáhnete. Do kopce kolikrát nevyjedete, takže to už nemá význam. Tak, dobrá, Amorek, neboli kdo by nevěděl, bedna s municí by měla být plus minus někde tady důle a ještě na druhé straně, nebo tak nějak, no nic, to je jedno, dobrá. Co se týče kamobonusů tomuto tanku, máte výborný kamobonus, že jste light tank, takže pěkně schovat do keře, ani nekoukat a nikdo vás neobjeví, už když tam ještě máte maskovací síť, binokuláry a tohle už je nic, to už je ventilace, vylepšená ventilace první třída, takže to už je jenom na nabíjení. Co se týče nabíjení, nabíjíte se 105% posádkou plus minus tak 40 sekund, myslím to nemax tak na 30 něco, no. Jestli tam rovnou můžu něco dát tady v tomhle replay, nebo spíš jako to, dám si tam 6 smysl, jo, to si tam vždycky dávejte. Jo, super, už tam 42%, je to strašná výhoda, že prostě víte, že už svítíte a kdy máte zajet. Dobrá, co si tam mám dát, co? Munice to je zbytečný, bezpečné ukládání, zoufalství, jemné míření, no to asi no. Ejďo, já upřímně teď nevím, co si tam mám dát. Já vím, je to celkem takový na nic, ale vidím, že mě tak nenapadá rychle, tak jsem tam píchnul toto a ještě tam něco střelíme náhodně, nebo spíš to bude takový. Já tam dám možná ten, přesně střelby za jízdy, jo. Tohle by se tam hodilo, protože vy když jedete a přepadáte tank, tak vy nemáte moc šance, jakože času, abyste zamířili, takže vy vlastně střílíte až za jízdy, takže to mi hodně pomůže. Co se týče jak hrát tento tank, to uvidíte dále v replay a ještě trošičku o tom něco povykládám. Takže každopádně, jak jsem už říkal, nervěte se dopředu, hezky objíždět, tanky přepadat zezadu, máte zásobník, jste hodně obratní, útočíte bez problémů těžkou desítku i nějaké jakože menší týry, těžké. A i středák je možný, že útočíte, ale to už není taková pravděpodobnost, jo. Jste dobře na artilérie připravení, takže pěkně artinky vykilávat a zlikvidovat je, aby vaši kolegové se jich nemuseli tolik bát a mohli jít v pohodě, jakože někam, kde už je jistota, že artilérie nestrefí. Takže tak a ještě co se týče tohohle stroje, tak máte hroznou smůlu, že když vás někdo narámuje, tak vám ubere většinou hodně, nebo si vás může tlačit před vámi, takže asi neuděláte nic. Takže jak říkám, hezky objíždět, nasolit, zajet, přebít a znova. Furt to takhle točit dokola, anebo hezky na nějakým kopci, jo, pěkně spotit pro tým. A tak, protože tým může být na scoutu celkem hodně závislý, takže takhle. No nic, půjdeme se asi upnu na ty replaye, protože už fakt nevím, co bych o tom více řekl, aspoň doufám, že jsem to trošku linku přiblížil. A víc už fakt nemám co, takže půjdeme na ty replaye. Tak, mapa Prochorovka. Jo, a ještě co se týče matchmakingu, tak jsem zapomněl říct, že chodíte většinou proti matce, že jste středák, jak už jsem zmiňoval, ale tady jsem měl celkem dobrý štěstíčko, že jsem šel proti devítkám. Já už to asi nebudu zrychlovat, je 8 sekund, to asi nějak tady zkusím napocat. Ne, nic už nějak dáme, no, 2 sekundy, tak a jeden.
Nebude to takový, jo, tady se to ještě trošičku laglo, to není vůbec proč, jo, dobrý. Nebude to takový klasik replay, prostě, že se tam kempnu do toho rostí, profláknutýho místa a budu jenom čekat, kdo tam vyjede a kdo komu zasmaží, to ne. Budu tady krásně jezdit a spotovat, my si tady společně s 12. Však uvidíte sami. Takže tady jsem se teda vydal rovnou před sebe, jak už jsem zmiňoval, a řekl jsem si, že tomu týmu budu pěkně spotovat. Vidíte, osvítil jsem jim skautíka, 2 skautíky, jeden teďka by měl umřít. A vidíte krásně na ranu. No a tým se dobře přizpůsobil, že teď jsem se snažil domířit, ale nakonec jsem si řekl kašlu na něj. Zbytečně vystřelená rána. Ještě tam nebyli asi dostatečně najti, abych je naspotoval, takže jsem ještě se vrátil. A vidíte, že tým se celkem na mě hodně dobře jakože přizpůsobil, že si řekli, že já jim to krásně budu osvěcet, ještě tam s jinými skautíkama a oni to budou krásně snipit. A nebylo to nejhorší, akorát už náš scout byl trošičku nešikovný, nebo měl neštěstíčko a strefila ho Object 74. Což zabolí, ten ho dal na ranu. To už jsem osvítil, vidíte, že jsem minul krásně, no spíš ho mě minul. Jenom běží a pohoda. Jsem zase vyjel. Integra jsem osvítil a zajel. Jo a furt jsem se jakože snažil tak jezdit dokola, jo, furt jim to udržovat, měli jsme artilérii, jsem si řekl, ať tam pálí, ale artilérie furt nic. Artilérie to nějak a nevyužít, nevím kam pálila, jestli na kopec nebo tam někde, nevím. Jo, tady jsem se jenom zastavil, jenom bude to na chvíli číčku, mě zrovna někdo otravoval na skipu, takže jsem se zastavil, možná tam ještě bude jeden stoper, protože mě tam zrovna kdo si volal, to sorry. Ale jinak to fakt nešlo, chtěl jsem to nějak pustit před sebe, ještě bych tam měl kámu, tak jsem se radši na pár sekund stopnul. Doufám, že on to nějak nemá. Tady ještě taky, ale to už bude všechno, tak. Jedem. Možná ještě tam jednou málo, ale to už bych měl být to dobře, ještě nevím. Tak tady jsem teda rozdal svůj první damage, sice celkem po haluzi, ale jak si jsem ho rozdal. A já jsem teďka tak koukal, že tady na tom B2, B1, A1, A2 budou kemplí jejich snipři, nebo spíše stíhači, Object 95 a tak. Takže jsem se tam zkusil nějak naspotit, ale to našel. Tak jsem si řekl, že teda zkusíme ještě tady. Já jsem furt osvěcoval tu KV4. A tady už někdo si prorval, bylo to ze zadou do věže, ale vůbec jako jsem nevěděl kdo, protože tam celkem nikdo nebyl, možná T54, nevím. A já jsem se bál, aby si mě tyho nevyndali nějak z toho kopce, protože tam bylo nějak za účelem, jako oni by si mě mohli z toho kopce vyndat, protože tam asi to jedině mohlo jít. Ale vypadá to, že asi ne. To. Jo, furt jsem se tady tak motal jak blázen, ale něčemu to přece jenom bylo. Vidíte, zabili jim dalšího skautíka, který tu celkem taky hrál chytře, ale měl ho chlapec smůlu. Tady zase jsem ho cítil. A já mám teď fakt dojem, že na tom kopci někdo byl a vážně mě strefil. Protože já jsem to potom aj jakože tak trošku počítal, kde ten hráč mohl být schovaný a okolí jenom jediný kopec. Nebo ještě tam někde v tom roští, ale to si moc nemyslím. Takže tady jsem zase takhle zajel. Proč jsem tady jezdil přes ty kopce, ale Artina prostě furt nic, jo. Prostě nevím, co s ní bylo. Já si furt mířil tam někde do blba, nebo tam střílel a já mě neviděl, ale snad jsem viděl ty jejich životy a nějak mě nepřišlo, že by prostě nějak ubírali. No až teď konečně už zareagovala. Tam tu je strojku, jsem dorazila, nebo co s ním tam provedla. Půdora je strojka.
ale aspoň konečně zareagovala. Takže k něčemu to přece jenom bylo tohle spocení. Jo, vidíte, že ten tanga je jakože celkem má dobrý ty pásy, jo, že to krásně skáče, to máte vidět takový, to já si nemůžu vzpomenout, to město prostě, kde máte ty úplně ty jumpry a takový a tam úplně krásně skáče, takže tak. Na rozbije se vám prostě podvozek, takže třeba u LCčka tam se trošičku skočili a podvozek už úplně rozšrotovaný, a ve části skoro. A tady nic. Tady jsem si zase vyjel, tady mě minula KV4. Dobrá, nevím, jestli to bylo na toho Panzer 4, ale já jsem si, že to spíš bylo na mě. A tady jsem si udělal celkem velký oblouk a už teď nevím jak proč. Ale proto. Tady psali do chatu, že ten objekt 430 měl nehorázně štěstí, protože vidíte, že mu bylo 1 HP a to nedělalo dobrotu, ten objekt s 1 HP, to je sice nic, já bych ho narámovala, dechnul by, ale ještě mě tam celkem dál, takže to jsem se celkem aj naštval jako. No a tady vidíte asi odpověď, jo zase jsem, že se vyhnul. Tady vidíte asi odpověď, že na kopci stála ta T54, ono to i s tím damageem odpovídá, 300 něco, skoro 400, takže ona to odpovídá, takže na kopci asi ta T54 mě se smahla, měla 1 ránu. Tady jsem se zase teda vrátil, no spíš tady jsem ještě se kepnul do roští, že bych tam něco binokulárama odsvítil, vidíte, že za chvíli se mi rovnou. Jsem se tady ještě teda přemístil. Spíš jsem se kryl před T4. Binokuláry byly rozlí, ale nic, tak jsem si řekl, že kašlu na to a vrátím se teda tam do té pozice, už jsme obě teda prohrávali a tady mě zase dal objekt. Bohužel, no, on dověže. Vidíte vůbec nic, že prostě neodrazíte, celkem že do kůla tam mi to dal a nic, jo. Chápu, že podvěže si těžko něco odrazíte, ale tak. Krásně artilerie zareagovala. Aspoň teda už něco, neříkám, ta artilerie potom tam jako celkem dobře střílela. No já jsem si teda už tady už jsem to úplně zaplácnul. Tady já jsem si řeknul, že vyndám toho objekta s 1 HP, který mě nehorázně naštval, prostě že mě tolik dal, ale chyba jak blázen, protože vidíte, že A1, A2 nebo jak jsem to říkal B1, B2 byly ty jejich stíhači, kemply, konkrétně T95 plus zase ten objekt tam mají byl, i to slučko. A dali mě raránu, no, ještě mě tam zase dal ten objekt a T95 mě dorazila. Takže tak no. Takže jsem to moc už inteligentně potom nezahrál, ale já už jsem teda upřímně ani nevěděl jako co mám dělat, protože tým stejnak nic jakože nějak nedělal. Tým byl polovyvražděnej, všichni někde jinde a já už jsem neměl v podstatě komu spotit. Jo, tady chudák chlapec ten dostal. No, tohle jsme prohráli, no a my jsme tady ještě měli hroznou smlouvu, že jsme měli ještě stokový Lorraine a jo, prostě měli jsme si vydat slabší tým. Jak tak o něco přišlo, ale nevá, já jsem tam myslím udělal, co jsem měl, co je povinností skauta. Co myslím já teda. A tak no. Já už to teďka ukončím, protože už tady není o čem mluvit. Ten replay stejně poběží dál, jenom do toho Tigra. Nakonec jsme to teda prohráli a já už jsem se naštval a odešel do garáže. Takže celkem se mně to podařilo a on to takhle prohrál, jo, takže. Tak no. Tak to by bylo asi z tohoto videa asi tak vše. Když se vám tohle video líbilo, zase mě podpořte palcem nahoru. Komu ne, tak palec dolů. A nějakým tím subíkem, rád vítám. Já se s vámi teda loučím a u dalšího videa z tanků. Zatím čau.